Projevy klimatické změny už na vlastní kůži pociťujeme všichni. Letní vedra a sucho se nevyhýbají ani Praze. Ta se na dopady změn klimatu připravuje různě. Třeba v Modřanech vznikla luční louka a další drobná opatření, na kterých se podíleli i místní. Jinde je ale situace horší. Na sídlišti Ďáblice čelí velkým tlakům na zástavbu zeleně. To lidem vadí, protože stromy sídliště ochlazují a chrání ho před prachem a hlukem ze silnice. A takových případů je celá řada. Nových domů se staví spousta, ale vzpomenete si, že by v poslední době vznikl nějaký nový park, kam bychom se mohli schovat před spalujícím letním vedrem? Praha přijala svoji strategii adaptace na klimatickou změnu. Ta ale není závazná a její principy se v klíčových dokumentech, jako je územní plán, objevují zcela nedostatečně. Díky podpoře drobných dárců už Arnika pomohla zachránit parky na Klamovce, na Trojmezí nebo na Praze 6. Požadujeme větší ochranu zeleně v metropolitním plánu a nadále budeme tlačit na politiky, aby důsledně chránili zeleň a brali klimatickou změnu vážně. Víme jak na to, ale potřebujeme i vaši pomoc. Zapojte se do rychlé dárcovské výzvy a klikněte na tlačítko tady pod videem. Váš dnešní příspěvek pomůže dokonce dvakrát, a to díky naší spolupráci s nadací VIA, která je zdvojnásobí. Například váš dar 500 korun, tak získá hodnotu tisícovky. To už stojí za to, co říkáte. Pojďte se mnou zastavit betonování zeleně, ať se to neupečeme zaživa. Děkujeme za vaši podporu.